Takže já vás zdravím u vlastně Counter Strikeu a no, takže si dneska zahrajeme obyčejný Counter Strike. Prostě originální, nevím, co to mám. Prostě normální, bez žádných modů. Prostě normální Counter Strike. Doufám, že to je Dust 2. Protože Dust 2 je prostě moje oblíbená. Nevím proč. Jo a jestli jste si všimli, tak mám nové intro. Teďka asi bylo na začátku videa. Takže asi tak. No. Jo, ok, takže už si jdeme vybírat. Zvuk zase nezapínám, protože vždycky v tom videu je to hlasité, když prostě to video vydávám. Tak to potom mě skoro nejde ani slyšet, takže tak. Kdy něco, tak je čtvrtek. Vlastně já nejdu do školy, protože máme ředitelské volno ve škole. Což je dobré. Takže teďka si budeme okay. Budou asi menší lagy, protože já dělám něco s tím videem, vlastně já si ho konvertuju. Prostě ještě teďka dneska chci vydat Minecraft Skywars, druhý díl, takže tak. Oh fuck. Tak to asi není dobré. To není dobré, jo. Zbraň mi asi moc nepomohla. Počkat, asi zkusím jenom jak obejít. S těma lagama je to docela dost blbé. Já bych chtěl toto, akorát, že to nějak jde vzít, když se, jo, mám ho, výborně. Jo, vyhrali jsme, okay, takže tak, výborně. Docela se to těžko hraje, jako, no, bez zvuku. Přinesu tady tu, on nabere pistol. Zházící, ale ještě můžu, tak to stihnu, no. Takže tak. A nevím, proč furt říkám takže tak, ale tak to je jedno. A zase budeme šetřit trošku, ať si můžeme potom koupit lepší zbraň. Je to dobrá taktika. A mám takový pocit, že tady asi brzo zdechne. Asi tak. Zkusím vyběhnout a já ho strefím. What the fuck? Ne! Proč tam nikdo nebyl, hej? To je... Ty vole, oni to neumí hlídat, hej. To je hrozné. Ale zase vyhráváme, to je dobré. To je výborné. Jinak nevím, jestli se vám intro líbí. Jestli ho tak napište do komentů. Jestli byste chtěli třeba nějaký tutoriál, tak vám klidně udělám. Není problém. Tak. Ještě budeme šetřit. Nic blbýho to ne. Se budu hned dít, takže nevím, na co si ho kupuju, ale tak jako výborně. A odkaz na stažení CSK vám dám do popisku. A to bude brzo mrtvej, kámo. Jako.
fuck? Hej, ty vole, hej, to jsou debily. Hej, jak můžeme vyhrávat 15-10, když tady jsou sami debilové, vole. No, jasně, vole. MG. No, to je... Jako... Nevím, proč to nekrylo. Nebudu šetřit, protože jak vidím, tak je to úplně zbytečné. Stejně nikoho neporazím. A serou mě ty lagy, protože já konvertuju to video, uploaduju a kvůli tomu se mi to celkem hodně laguje a až tady přijde někdo s AVPčkem, tak jsem pěkně edit. OK, takže tak. Zkusím se nějak tady skrčit, nebo... Tam někdo kámo? Co tam střílí? What the fuck? Nevím, kam teď. Oh, co? Ty vole, co dělám? Oh, bože. Oh, tak ti nás pěkně obsadili. Kryjte tu bombu hlavně. Pokuste se o to. Ať nepoloží. No zabij ho. Jo a ještě jsem někdy chtěl natočit paintball. Je to docela sranda. Hrát paintball. Takže tak. Tady ten je... tak ne. Tady ten byl poslední, no. A stejně to nedalo. Ale to je jedno. Wow. Doufám, že se to za chvíli vyrenduje. Ten mine. Byl bych hodně spokojen. Tam je hajzl. To viděl. Zazdíl, tamhle. Jsem ho trefil, tak. Škoda. Teďka ještě bude asi poslední. Tak, poslední kolo. Nebo ještě dáme 2. Vím, že dneska to bylo docela o ničem, protože to nějak nejde, ale to je jedno. Ale můžete dát like. Aspoň za to intro. OK. Takže teďka jsem terorista, OK? Takže můžeme to teda ukončit teroristou. Takže musíme vyhrát teďka a nesmím zemřít. To je hlavní. Ne hlavní, ale hlavní, OK. Kámo, taky dost riskuješ. Myslím, že budeš hned jako první dít. Jo, přesně. A já budu taky, protože mě ten policista viděl. To si nedělám prdel. Ježiši bože můj. OK, takže si ještě dáme jedno kolo. Ještě si dáme jedno, budu na vás hodný, chápete to? Dobře, je dáváme. Frkni ho tam. Tak ne. Ten si to kilí. Dobře, on. Co? A to kde byl? To kde byl ten debil? Tak, asi vyhrám. A ještě teda dáme jedno. Ještě jedno kolo. Co on to... Ty vole, hej, jak to... Hej, on to měl přímo na něho namířené a on to nedá. Jo. Why not? Běž po něm. Dobrá hetka, ty vole. Tak to bylo dobré. Jak jsem to dobře strefil, ty vole. To bylo doslova luxusní. Tak jdeme na ně.
ty jsme měli. Se pochybuju, že to zase jako, že někoho zabiju, ale... A když dostanu rage, tak... Víte. No zase tady nikdo není, no. Kdybych zahrál za policajty, tak... Kde oni jsou? Se jako snaží. Tak to se... Ty vole. Teďka jsem si celkem spletl, no. Myslel jsem, že to jsou policajti toto. Ale byli to naši, OK, tak to je dobrá zpráva. To je dobrá zpráva. Už to plentní, tak. Výborně. Ty už by poslední výhra. Poslední výhra. Jo, vyhrali jsme. OK, takže já jsem teda odpojit. A dejte like, odběr, koment, napište, jestli se vám intro líbilo. Příště bude teda asi Minecraft. Zase s MC Titanu, nevím, co vymyslím. Možná vlastně jsem vám mohl ukázat novou mapu od serveru od Gamera. Vlastně oni dělali Halloween mapu. Takže tak a já se s vámi loučím a čus.